Čau, já jsem Pedro, vítám vás u dalšího dílu Minecraftu ze serveru Miner a dneska, jak jsem sliboval v minulém díle, tak se vrhneme na tu nakašího cestu za pokladem, ale ještě než se na to podíváme, tak bych vám chtěl ukázat nějaký novinky, které jsme tady s Eliškou za posledních pár dní udělali, protože jsme tady na tom dost zamakali. Eliška tady postavila tady tu Iron Farmu, která funguje absolutně skvěle a je to z toho důvodu, že potřebujeme poměrně hodně železa na to, abychom postavili právě kasíno. Budeme se i podívat, kolik nám vydělal náš automat, který jsem trošku upravoval. Tady vidíte, kolik jsme to už vydělali, což je super, respektive kolik nám už toho droplo. Já to potřebuji hlavně kvůli hoprům, takže, takže proto jsme potřebovali právě tu iron farmu, Co se týče obchodů, tak jsem tady teď chvilku obchodoval a jde to absolutně skvěle. Ještě je nemám všechny úplně vymaxované ty, uh, ty obchody, tuším, že tady ty má nějaký za dva, ty rotten fleshe, některý má tuším za tři dokonce, takže by to ještě jedno, chtělo jednu várku, ale obecně to funguje, tady to jsem vyobchodoval teď za chviličku, co jsem hrál jakoby před let's playem, takže to je docela dobrý. Mám tady rovnou připravený nějaký bedny s věcma, kterýma potom můžeme tady obchodovat. V příštím díle bych chtěl ještě poslední věc udělat a to je postavit nějaký megafarmy na víty a na, na ty, na dýně a na melouny, abychom mohli pořád obchodovat i tady s tím borcem. A je to strašně jednoduchý a hlavně je super, jak můžete prostě uh, trošku jako to očurávat, ne? Tady já vám to ukážu, jak to tady funguje, jenom rychle, protože je to strašně zajímavý. Já si tady vezmu pár takhle věcí od každého od druhu. Takto, takto, takto a takto třeba a to mi stačí a teď já jdu jenom dokola a vtipný je to je jako extra vtipný, tady nakoupím takhle, rovnou kupuju i za knížku Emerald, je to z toho důvodu, že tady třeba u tohohle kupuju zase za jeden emerald bookshelfy, ty rozbiju, mám z toho tři knížky, takže já si za jeden emerald koupím 12 bookshelfů, ty rozbiju, budu z nich mít krát tři nějakých 36 knížek a pak za ně koupím 36 diamantů, takže to je jakoby ne nekonečný zdroj vlastně diamantů. Potom, co dělám ještě je to, že tady kupuju, pokud to lze, tak u nich kupuju sklo, protože já tady koupím čtyři skla, za jeden emerald a když ze čtyř skel, respektive ze tří skel, udělám tři lahvičky, tak za ty tři lahvičky potom tady u borce můžu dostat tři diamanty. <laughs> Takže to je prostě, tohle je nejvíc, ne? Tohle je prostě nejvíc, lidi. Tady prostě můžete absolutně instantně obchodovat. Hele, tady ještě můžu, jo? Respektive nekonečně, já si tady ještě vezmu tady, tady já to teda rovnou do obchodu, když už jsem tady takže tady toho mám full, tady to teď kon. počkám, on mi ty obchody zase schodí po chvíli na jeden papír, takže to nebudu teď řešit. Tady porce můžeme nakoupit, aktuálně tato, teda to kupuju za dva roten flashe, ale to úplně nevadí. Pak tady rovnou vy obchodu nějaký, nějaký emeraldy tady za to a můžu jít zase dál. Tady opět vyobchoduju všechny bookshelfy, které jdou. Proč z nich pak mám knížky, které zase utratím tady? Koupím rovnou skla, který pak utratím tady u toho, když vyrobím ty lahvičky. Tady zase za jeden, no je to jako extrémní, je to jako extrémní biznis tohle, co se týče emeraldu. A v tu chvíli emeraldy pro nás jsou vlastně uh, nejjednodušší dostupný zboží, takže uh, to je mega dobrý na tomhle. Počkat, tady ještě šup. Skvělý je taky to, že vlastně já tím, že s nimi obchoduju, tak si opravuju věci, takže já mám full opravený věci jenom protože tady s nima teď koncem obchodoval, což je jako fajn. Tady nakoupíme ještě nějaký to. A já si myslím, že teď už máme tady ty obchody všechny a jdeme se vrhnout konečně tady na ty borce. Rovnou si tady z těch skill, který jsem nakoupil, tak si z nich rovnou udělám tady lahvičky. Jak jsem říkal, mám jich strašnou raketu. Strašně se mi to vyplácí tohle to dělat. Tak. Tady nakoupím teda za tři, to bych měl ještě trošku vylepšit. Tady ten mi zrovna nic jiného nedává, ten je obecně dost slabý, ale to nevadí. Tady odborce nakoupím takhle zavíty A ještě by se mi líbilo, když měl pumpkiny a když bych měl melony. To by bylo úplně nejlepší. Tady to taky ještě není vymaxovaný, takže já si myslím, že to budu muset ještě jednou trošku poladit, ale to nevadí pro mě je důležitý, že kupuju ty stringy takhle a případně, že bych ještě mohl doplnit peříčka, taky to za ně kupovat. A tuším, že tady ten už nic nemá, tak tenhle ten zase za tři. Šup, tohle je nejvíc, díky, díky. Tenhle ten bude zdává za dva, což je mega dobrý, tady to už máme vyobchodovaný, OK, jdeme dál, tady zase za dva, díky moc, tady dáme tohle, díky moc. Tak, na za dva, Pěkně, tady můžeme nakoupit šípy, který budeme potřebovat za jeden emerald, což je jako mega dobrý. Tak to a tady u toho už jsem byl. A tady už případně bych mohl jít zase znova. Hodně teoreticky bych mohl jít zase znova. A takhle bych mohl tady chodit do kolečka. A prostě jenom obchod. tady ten už mi to zase zlevnil za jeden, ne. A zase tady jedu, počkej, to nechci. Zase tady jedu jako strašný bomby. Strašný bomby jedete prostě tady. Prostě chodíte furt takhle do kolečka a jenom rejžujete. Jenom rejžujete prachy prostě. To je. To je neskutečný tohle, tady zase už to mám zlevněný šup, zase můžu nakoupit šup, ty kráso, to je tak skvělý, já to tak miluju, nazdar, díky moc. Taky beru, že jo, sklo, to je jasný, co ty, podáš mi nějaký, nějaký sklo, ne, to by už jsem koupil, a takhle prostě jedete. Je to fakt dobrý, funguje to skvěle, sami vidíte, kolik jsem toho vyobchodoval teď zase za tu chvilku, prostě jenom chviličku jsme tady obchodovali, máme skoro dva staky emeraldů. Já to tady uklidím teď a jdeme se ještě mrknout na spawn, kde vám ukážu ještě nějaký taky věci, podíváme se, jak funguje náš automat. A pak už se vrhneme na tu Nakašiho cestu za pokladem tolik diamantových bloků nám už náš automat viděl, Neříkám, že to je nějak extrémně, extrémně hodně, ale není to špatný. Jinak já jsem mu musel trošku upravovat, maličko jsme ho posouvali, maličko jsme ho ladili. Doupravoval jsem to, že my tady se snažili to lidi rozbít, takže jsem ztratil důvěru prostě v místní lidi a musel jsem to upravit, takže to opravdu nevezme teď vůbec nic jiného než bloky diamantů, protože jinak by nám to tady lidi mohli pěkně rozbít. Ještě jsem si s tím tady malinko pohrával a musím to tady ještě maličko doladit. Tady mi třeba chybí cedulky a podobně, takže, ale automat funguje, uh, lidi asi relativně baví, ještě plánujeme trošku vylepšit ty výhry, protože přece jenom, když tam hodíte blok diamantů, tak dostat jakoby jenom jeden blok redstoneu nebo jeden blok emeraldu je takový trapný, takže většinou to uděláme tak, že to bude takový, že to bude aspoň trošku odpovídat, jo? že třeba dostanete, já nevím, plný shulker box těch emeraldů, že jich tam prostě bude třeba nevím, 30 těch emeraldů, něco takového, to stejného jako s těma, s těma redstoneama, protože mi přijde, že to je takový trapný potom, když jim to vyplivne a samozřejmě na tom chceme vydělávat, ale chceme taky, aby ty lidi to bavilo a přece jenom, jako, nevím, spíš mi jde o tu zábavu, než o to, abychom na tom vyvářeli úplně hyperextrémní, jako, hyperextrémní e, počty diamantů, respektive minor peněz. Potom se vám chtěl ukázat, jak nám krásně funguje obchod, protože tady to vypadá absolutně dokonale. Tady máme prostě strašně moc diamantů. To můžeme takhle sklidně všechno ještě jako pozbírat tady. Jako funguje to fakt, musím říct, nadmíru dobře. Je to jako totální masakr. Tady není nic, koukám. Tady jsme prodali něco. U, prodali, to bylo asi na zakázku něco. Tady dokonce jsme prodali i nedrvarty, což je jako dobrý. Tady máme jedničkový raketky, no mrkejte, kolik tady toho máme, toho zlata, toho těch diamantů. Ono se nám to bude hodit, jo, protože... Ty krásy to je hustý. Počkej, měl jsem 25 bloků. A teď... Jich mám. No v podstatě skoro... Počkej, tak když si tady odečtu 10, tak máme tady, tak jsme vydělali v podstatě, když to budu brát i tady to za jeden diablok, tak jsme viděli 55 diabloků. 50 fucking 5 diabloků. Což je jako neskutečný, takže tohle to se 100% hodí, na ten shop nesmíme kašlat, protože je to fakt důležitý a je to z toho důvodu, že potřebujeme nějaký peníze, respektive nějaký diamanty na to, abychom právě mohli spouštět to naše kasíno. Eliška už tady začala stavit nějaký základní vstup, který bude vypadat takhle nějak, to vám ukážeme možná někdy v příštím díle, ale já už tady začnu totiž tvořit ty nové věci, potřebujeme si ty nějak rozvrnout, potřebujeme udělat aspoň první patro a uvidíme, jak se nám to povede, takže, takže tak a já už jdu každopádně zpátky k nám a jdeme se pustit na to, na co dost možná všichni čekáte a to je cesta za pokladem od Nakašiho. Tak co pak to tady máme? Gratuluj, byl si vybrán na dobrodružnou cestu. OK, najdi poklad Original by Nakashi. Tak jo, zdravím tě. Byl si mým publikem vybrán jako výherce speciální příležitosti. Připravil jsem si pro tebe speciální honbu za pokladem, to mám rád. Budu rád, když celou věc natočíš, aby lidi, co o mě sledovali, tak to případně viděli. I jak nakonec celá věc dopadla, jak si zadání poradil, čeká na tebe pár jednoduchých úkolů. Trocha cestování na konci sladká odměna. Držím palce, hledáním na kaši instrukce. Uh, neníč bloky, hledej. První úkol je jednoduchý. Vyřešit tyto snadné příklady a zajít na dané souřadnice. Ty kráso na kaši. Kámo, co to je tohle? OK, to bude XYZ pravděpodobně. Ježíš Maria, dobře, OK, tak jo, já to jdu spočítat. Tady si vezmu poznámkový blok. <laughs> a jdeme na to, ty kráso. Detektiv Pedro, počkej, detektiv Pedro, šup. Tak jo, moment, jak se to, jak zapíná ta tuška. Tak, dobrý. Mhm. Mm Dobře, 24 krát 1, 24. Dobře, OK, 24 plus, já to spočítám z hlavy, 24 plus 42 je, Jež nespočítám, 66. Počkej, první se násobí, pane bože. Takže jak jsi to psal na kaži, 24 krát 1 plus minus 66, ty kráso, je minus 188. Vyšlo mi minus 188, ale upřímně si vůbec nejsem jistý, jestli to tak je, jo. Takže x se rovná minus 188 a možná to je špatně. To další je 66, počkej, 2 x 0,5 je 1, minus 1 je 0, takže to je 65, Ježiš mara, x, y je 65, y je 65, a tady to je 350 x 0 je 0, to je jasný, 25 x 4 je teda 100, a minus 1 je 99, jo, takže zc rovná 99, jo. Ty kráso, jestli jsem to spočítal špatně, lidi, tak jsem totální retardus. Druhý úkol bude trochu složitější a nechám tě trochu podvádět. Na souřadnicích z předchozího úkolu najdeš cedulku s binárním kódem dalších souřadnic. Můžeš použít online konvertor nebo na to zkusit přijít sám. Ježíši Kriste! No nic, tak jdeme tam, jdeme to zkusit najít, ale podle mě možná ten první příklad byl špatně. Spočítal jsem to tak jako narychlo. A já si myslím, že my musíme jít na spam, to bude někde poblíž spamu. hned takový počty tady na mě dneska, prostě teď je tady pomalu ráno a já tady budu ne takhle počítat, jo, prostě po ránu. Hele, minus 200, my máme mít minus 188. Hele, 65 a 99, jo, s tím letím směrem. Hej, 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 jsem tady a vidím tady 188. o, oh, dobře, mělo by to být. By... Počkej, nemělo to být. By... Moment. Moment. Moment, moment. Tak ještě jednou, kamarádičku. 25x4 minus 1 je 99, kamaráde. A tady to je na úrovni 100, jo. Takže to je. Jo, chápu, jasně, ono to je tady. Dobře. V pořádku, je to 99, OK. Hledej i v nedruhé, ne, našel jsem to. Yes, první souřadnice na, jsem našel. Tak jo, jdeme uh, zjistit, co znamená tady ten binární kód. Pokud to teda si pamatuju dobře, tak by tady měl být teda druhý kolbor 1 při souřadním z předhozí nejdeš cedulku s binárním kódem. To je tady, tam můžeš použít a nebo na to přijít sám. Dobře. No, jasně, binární kalkulačka, OK. To minus podle mě bude mínusový číslo, takže já tam zadám doma 11 a 3 nuly konvert. 24, jasně. X bude 24 a bude to podle mě minus. Tak počkej, pak tam máme 6 jedniček 6. 6 63. Díky moc, to bude y. A poslední máme tři jedničky. A to je sedmička. OK, tak jo. To je Z. -ko. Takže Z7 x minus 24 a y 63. A máme i do nedru, takže já půjdu do nedru teďko, já zkusím tady vyletět, počkat, šup. Tak ona je tady tma, takže já bych se mohl někde vyspat, teoreticky bych se mohl vyspat tady. A půjdeme do nedru a na nedrových souřadnicích najdeme další souřadnice, od kterých musíme odečítat nějaký tisícovky nebo co. A tam už ale pozor, potom na posledních souřadnicích už bude poklad, takže už nám chybí fakt maličko, já jdu tady do nedru a jdeme se podívat uh, na ty souřadnice, které jsme si teď vyluštili, takže x minus 24, Čeká, tak pojď, x minus 24, Ale počkat, a 7, co to je ta, a já nesmím kopat nebo smím kopat? Počkej, a ono to je ale 63. A tady to je teda, například, když se ruky změní. můžeš použít online core, no, no to přijít sám, OK. Tak jo, to by mělo být někde tady. Někde tady něco, počkej, tady je 7. X minus 24, 63 a 7, a můžu kopat, nebo nemůžu kopat? To bude možná tady zatím, takhle. Že to bude tady zatím, že jo, no jasně, no jasně, kámo, no jasně. Tak jo, hele, Y... 913, ok, a co on mi tam píše teďkon? Takže, třetí úkol je jednoduchý, může být, za, může být zapeklitý. Čísla nalezené na tabulce, odečti od tisícovky, cože? A vyjdou ti souřadnice. Která je y souřadnice, ti prozradím, ale ostatní budeš muset zkusit trefit sám. Já si myslím, že to budou souřadnice v overworldu. A myslím si, že teda tím pádem... Když to mám odečíst od tisícovky a y řek, ty ve 913 uvolně nějaká blbost, ne? 913 uvoldu vejška je fakt jako divný. A tam ty tím pádem by teda byly uh, x minus 553 a z -ko minus 999, ale přijde mi to nějaký jako podivný. Mně to přijde nějaký divný tohle. Je to příje, že to nemám dobře, ale půjdeme se teda podívat. Půjdeme se teda podívat. Podle mě to bude určitě overword. A nejsem si úplně jistý, podle mě 913 je trošku blbost. Jako vejška 913. Uh, zkusíme zaletět. Zkusíme zaletět na 1553. A na... Ne, na minus 500... Ne, na minus 553. Na minus 553 a minus... 999, jo. Uvidíme, co tam najdem. Hele, výška není omezena, píše Galactus. Takže já bych to viděl, takže prostě vylítnu do výšky 913. Protože podle mě, tak by to mělo být. Já si myslím, že to je to zapeklitý, že on mi řekl, že mi to prozradí. A tím pádem mi tam napsal, a to je jediný číslo, to 913 nemám odečítat. Takže já vylítnu tady do výšky 913. A tam by to mělo podle mě být. No, očividně to teda nevidím, ale... Tady už jsme ve správné vejšce. Jsme pravda kousek stranou, ale jsme jako jinde. Hmm. Tak tady to není. Tady to každopádně není. To jsem špatně. Já si to přečtu ještě jednou. Jsem počítal nějak blbě. Čísla na nalezené tabulce odečti od tisíce a vyjdou ti souřadnice. Odečti od tisíce. No tak, nebo to bude 553 a 999. Tak zkusím na 553 a 999. Jinak to nevidím, jinak to podle mě nemůže být, takže já zkusím zaletět ještě tam. 553 a 999 a rovnou tam můžeme zaletět i vzduchem, což to bude na druhou stranu úplně tady. A rovnou zkusíme letět ve výšce 913 a uvidíme co tam najde? Jestli tam teda něco najde, protože si nejsem vůbec jistý. Tímhle tím si nejsem vůbec jistý. Hrozně divně napsaný je to takový jako odečti od tisíce. Já nevím, jak tomu mám rozumět. Jestli mám tisícovku odečítat, nebo jestli mám vzít tisíc a odečíst od toho ty čísla. Ale myslím si, že pravděpodobně teďkon možná to bude, to bude lepší. Uvidíme, no. Výšku už máme správnou a teď potřebuji doletět jenom na ty správné souřadnice ještě. Trošku docházej ty, mě raketky, já budu muset ještě na zem, kámo. Hele, tady někde, ale už by to mělo být na dohled, takže já si myslím, že reálně jsem zase špatně. 913 a 999, to je někde prostě tady by to bylo. A není to tu. Takže to mám špatně, někde jsem udělal chybu. Teď jsem přímo, přímo tam, kde by to mělo být a není to tu. Oh, ještě by to mohlo být jinak. <laughs> ještě by to mohlo být. Minus 999. On to podle mě sválně napsal špatně. Ještě by to mohlo být prohozený, že? Jo? Že X by mohlo být buď 999 nebo minus 999. A opačně, ještě to zkusím opačně. Podle mě ta výška prostě bude 913 a bude to. Jo jasně, chápu. Takže ono to teď může být tak, že x může být. Uh, x může být 999 nebo minus 999 a Z může být minus 553 nebo, nebo, 553, už jsem to pochopil, je podle mě to sválně napsal takhle, retardovaně, abych to právě nepochopil, abych dělal tohle, já jsem dolítnul úplně na oboje dvoje ty, eh, retardovaný souřadnice, takže já si tady musím skočit pro raketky ještě k nám do shopu, protože jinak bych tam nedolítl, já si možná vezmu dvojkový nějaký tady, ať mám. Ještě jsem nad tím trošku přemýšlel a já si myslím, že i to Y musíme odečítat, což znamená, že Y, bude podle mě mínus. Je to blbost, že to bude mínus? A nebo to bude od tisíce, což znamená, že y bude. 1000 mínus 913, což znamená, že y bude 87. To bude y. -ko. A teď musíme myslet, který bude uh, z kod. Jedno bude mínus 999 a mínus 553, ale teď nevím, který je který. Minus 553 a minus 999 a nevím, který bude který. Takže já si myslím, že on bude parchant a že to na mé přehodí. Takže si myslím, že x bude minus 999, protože by to bylo jednoduché, kdyby to dalo takhle současně. Takže proto řek, že to bude zapeklitý, určitě. Takže já potřebuji na minus 999 na x teď. A minus 553 na z. -ko. Jo. Myslím si, že jo. Tak uvidíme, uvidíme, jak rychle se tam dostaneme, jestli tam něco najdem. Hele, 553 už skoro jsme. Co je tohle? To je nějaký ten Sislovo ostrov, že jo? vám jasně, jasně, zakoupení vlastní ostrov, tady je Sislov ostrov. A co je tady dál? Hej, není to na hrad? hrát. Hele, minus 999, proto tam píše, proto tam píše: Neníč bloky. Neníč bloky, ale najdi vchod. Chápu. Chápu. Chápu, já musím prostě najít vchod tady. Takže dobrý den. 999, 9, jasně, to bude ono. A 500, to je tady. 553, že to je tohle. A level, dev, počkej, level, nebo počkej, 87. No jasně, kámo. Kámo, je to tady. Ty bylo to ale těžký. Nazdar, našel si poklad, pojď. Oh damn, kámo. Takže tady máme, to se hodí, to se hodně hodí. Máme tady, počkat. Jo, počkej, tady ten je nějaký special, jo. Slyšel jsem, že se ti hodí redstone. Nice. Nice, kámo, takže tady máme šest taků redstone, dva bloky diamantů a tady máme knížku. Ahoj, věrče našel si můj poklad, můžeš si nechat 6 metrů, ale pamatuj, ten pravý poklad je přátelství. To a taky vyhrát ve sportce, <laughs> jasně. Ale to byste už nějak moc ne, ty hamoune. Já se tady s tebou dělím o poklad, dobře, nechal jsem tě trochu unést. Tak tedy, chrabrý rytíři, nech tato kořist přinese slávu a bohatství tvému rodu a tvé sípky, ať překypují žitem, jo, žitný chleba, na žitný chleba, to je dobrý. A taky hodně štěstí, teple se ovleč venku, jasně, chápu, nezapomeň si štěstí, chápu. jasně, chápu, zeleniny, jasně, jasně, cibuli chleba, chápu, jo, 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 co tady pac a pusu, mám čát to je ještě ještě štrapné, mám si běž, chápu, OK, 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 dobře, uh, musím říct, že mi to bavilo, bylo to trošku vyčúraný a maličko těžký, ale dobrý. A já teď udělám jednu věc. Jednu věc ještě teď na konci udělám, protože na kaši už nám věnoval hodně dárků. Já teď udělám to, že zaletím na spawn a půjdeme k jeho automatu, a ty dva diabloky mu tam hodíme do automatu. A uvidíme, třeba něco vyhrajeme. Třeba zrovna něco vyhrajeme a třeba taky ne, ale každopádně, já ty diabloky nechci říct, že nechci, to ne, ale ani ne, že nepotřebuju, ale už nám toho na kaši dal dost, takže si myslím, že by stálo za to a slušelo se mu vlastně jak aspoň tady tou cestou taky něco věnovat. Takže jdeme tady na Nakashio automat. Diamantový blok, chápu, OK, tak pojď a hoď, ježiš. A dáme tam diamantový blok, tak pojď. On je, cože? Kámo, on to má prázdný, on to má prázdný, ten blázen. Ježíš Maria! Reklamace nebereme, v případě prázdní se ti diamantový blok nesebere, no jasně, no jasně, no. No tak nic, tak dobrý, hele, na kaši chtěl jsem, jo, chtěl jsem. To se cení, každopádně, já si myslím, že pro dnešní video už to bude všechno. Mega moc za doufám, že vás bavilo, pokud tak určitě dejte like, budu za to mega moc rád. Na kaši díky za super náplň videa a já to tam určitě někdy vyhážu, neboj se počítám s tím. Díky moc za sledování a vidíme se zase u nějakého dalšího dílu Minecraftu nebo nějakého dalšího videa. Ciao.